O červené Karkulce. Za 9 horami, 10 řekami, 15 lukami a 6 lesy žila se svou maminkou a 2 kozami holčička jménem Karkulka. A ta to měla všude sakra daleko. Karkulko, kde pak jsi? Takové, kde pak jsi? Pozri se, tady jo. Karkulko, nesmíš pořád u toho počítače. Měla by si za babičkou. No, asi měla, no. Máš šedý zákal a už si rok neviděla. No, Takže půjdeš. asi budu muset. Budeš muset. Na, tady máš košíček a jdi. Okay. Jdi holem, běž. Za babičkou. Otevřete se. To je ten košík! Košíku! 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 Příště s tebou zaklepu víc, až ti větve odpadají. Super, mami! Tady máš. Děkuju ti! Příště buď opatrnější a jestli ještě něco budeš potřebovat, tak zapískej. Budu pískat! Čau. Ahoj! Karkulko! Ahoj, Karkulko! Tak co, jak jde Watch Dogs? Fajn! To je dobře. Hala, koukej na tu krajinu. Vidíš tamhle ten strom? To byl jak Watch Dogs! No jasně, tak se pěkně dívej a já zas musím jít. Ahoj, měj se. To fakt vypadá jako ve Watch Dogs. Teďka konek babičce. Pojď, bebe! Ťuk, ťuk! Ale. Ahoj, babi! Co to vidí oko mé skleněné? Karkulko! A zase nic nenese. Nechci. Nemáš košík. Myslíme. Jak je to tam? To musíme, to zavoláme policii. Haló, policie? Tady. Jo. Co se stalo? Řekni jim to. Oni mi sebrali košíček. A kdo? Myslivec. A kde? Na louce, okolo louky. Oh! O, to je můj košíček. Děkuju. Babičko, to je vám pro tebe. A můj to všechno snědl. Policajti dají Karkulce a babičce košíček, sice bez jídla, ale to jim nevadí, protože myslivec má za domem plno jahod, tak se Karkulka s babičkou nadlábli tam. Nakonec se Karkulka s babičkou najedli jahod a byli rádi, že jsou rádi. A co myslivec? Ten dostal 10 let vloku za přepadávání malých holčiček. Hezký!